Ahoj, takže My jsme... prosím tě. Nevlastní sestry. Takže tohle video teda je poslední z našeho vlogu, jak jsme u tačky. Takže teda chtěl jsem vám teďka představit naše členy rodiny, jak jsou dole. Teda je to jenom jeden člen, je to babička a nevím, jestli se bude chtít natáčet, takže nevím, ale Možná ji neuvidíte. Nedím se nahoru, ať nám ukážou se. Jo, takže moment, babička asi nebude chtít, já se jí zeptám, ale asi natočíme i vršek jakože taťku, možná i tetu, takže... Sofínko, kukuč. No, dobrý. No, takže tohle by byl náš teďka, takže tohle by byl teda náš teďka se Sofínkou. Takže babička se nechce natáčet, takže to se vám to omlouvám, ale viděli jste aspoň taťku, Sašenku a Sofínku. Teda nás znáte skladku, prosím vás. Takže tohle by bylo asi k tomuto videu všechno. Omlouvám se, že bylo tak strašně moc krátké. A určitě mi dávejte prosím lajky, ale když se vám nebude líbit video, tak dávejte i dislajky. Určitě mě prosím odebírejte a odebírejte i Klárku. Teda... A mě tež. No, ty máš prostě YouTube kanál. Řešte. Takže budu ráda, když teda mě budete odebírat a budu ráda za všechny slednutí. Tak jo, tak díky. Čau. Ahoj.